Vítáme vás u pátečního novinkového souhrnu. Myslím, že nemá smysl připomínat, co se teď odehrává za dobu. Jsme krátce před E3, byť proběhne pouze digitálně a novinek je opravdu hodně. Valí se to na nás ze všech stran, jsou to různé spekulace, oznámení taky, ale pochopitelně ukázky, odhalení dat vydání. To všechno tady máme, plus nějaký biznis, nějaký fotbaly, taky třeba potvrzení toho, že Uncharted 4, no potvrzení ještě úplně ne, ale téměř potvrzení toho, že Uncharted 4 míří na PC. No, jsou to vzrušující chvíle, tak pojďme na to, pojďme to pěkně probrat. tom úvodním povídání Zdeněk Uncharted končil, my jim ale naopak začneme, protože to, co tady padlo, zdá se být skutečností. Uncharted 4 míří na PC a tato ta informace se objevila v oficiálních dokumentech, v oficiálních materiálech Sony, které byly vytvořeny pro potřeby investorů mm -hmm. při komunikaci s investory, takže je můžeme považovat za maximálně relevantní. Konec konců šéf Sony Interactive Entertainment Jim Ryan prohlásil, že další vydání na PC budou následovat nejen v tomhle, ale i v těch nadcházejících letech A odkazuje se tím přímo na skutečnost, že loni v létě jsme se dočkali PCho portu Horizon Zero Dawn a tenhle měsíc pak Days Gone a nic nenasvědčuje tomu, že by PlayStation či celá sony chtěla v letom úsilí polevit. žádné podrobnosti k tomu samotnému portu hmm. bohužel neznáme, protože ta příležitost, při které jsme se o něm dověděli, prostě nesloužila k prezentaci titulu tak. jako takového, takže nás nepochybně čeká ještě nějaký formální oznámení, doprovozený třeba nějakým teaserem nebo trailerem. A nějakýma technickýma specifikacemi. Předčasem řekli v Sony, že vydávat hry na Windows chtějí častěji. To jim mimo jiné umožňuje snažší proces sportování samotného po té technické stránce a tím cílem je oslovit širší publikum a kompenzovat tak částečně stále rostoucí náklady na vývoj ani s tím se PlayStation nijak netají. No a zdá se, že se tato strategie vyplácí i podle těch čísel, který máme k dispozici, ačkoliv PC launch Days Gone byl slabší, pokud se těch prodejů týče, než Horizon Zero Dawn, tak pořád to byl poměrně velký úspěch a navíc se tady srovnávají dvě přece jenom jako ve smyslu popularity nebo vyhlasu odlišný tituly a dávalo smysl, že ten první launch právě, co by debit, co by premiéra, se těšil třeba ještě většímu zájmu. V tuhle chvíli bude pro Sony asi nejdůležitější přesvědčit ty nejskalnější, nejzaretější fanoušky Playstationu, že Vydávání pc portů, oni o nic nepřichází, nejsou ochuzení, že vždycky půjde až o nějaký dodatečný servis, odstupem času uvidíme, jak se ta strategie samozřejmě bude v nadcházejících letech a měsících vyvíjet. Nedávno jsme konec konců psali, že v profilu PlayStation Studios na Steamu se objevil záznam mm -hmm. čítajícím mnohem víc her, než kolik jich Sony ve skutečnosti v té pc verzi vydala. No a zdá se, že Uncharted 4 je právě jednou z těch her, která už je na Steamu připravená, ne snad přímo k vydání, no, ne, ale k té prezentaci. Profil, a že bude brzy odtajněný. Uncharted 4 je pochopitelně hra od studia Naughty Dog, která původně vyšla v roce 2016, v recenzích sbírala vynikající známky, pozbírala řadu ocenění taky a Sony by touhle volbou pochopitelně sázila na jistotu, protože se jedná o kvalitní, populární titul, titul ze známý série, známý značky, notabene, když se v budoucnu dočkáme té filmové adaptace, hmm. tak by to dávalo to smysl, i ta adaptace zase může povzbudit ty prodeje. Otázkou zůstává, jak by to bylo s těma předchozíma dílema, jestli by na PC nezamířila potenciálně i trilogie. Mm -hmm. I to by nám určitě dávalo smysl nejen proto, že by to uzavřelo a skompletovalo celý ten příběh, ale že ta čtyřka představuje i nejen příběhový vyvrcholení, ale jakýsi emocionální vyvrcholení celého toho příběhu na Drake. Ta informace v těch materiálech interních je zůstává na webu Sony, je dál k dispozici, není to něco, co by dodatečně někdo stahoval, takže není asi důvod příliš pochybovat o její správnosti a důvěryhodnosti. Mm. Konec konců PlayStation si nepochybně všiml, že tu zprávu vypozorovali hráči, média a že ji interpretujou a kdyby to tak bývalo nebylo, tak už by v těch uplynulých dnech na to Sony určitě vlastně. reagovala. No a zda se to vyplácí, tak tím skončím tohleto povídání, tu novinku. Na konto návratnosti investice u Horizon Zero Dawn, to myšleno investice ve smyslu toho portu a tak dál, k datum do konce března výrobce, tedy společnost Sony poznamenává, že je na, návratnost dosáhla na 250% a díky tomu si Sony pochvaluje, že získali úplně nový fanoušky pro tu značku, pro Horizon jako takovej a hra se ujala na úplně nových trzích, například v Číně v Rusku nebo v Indii, kde dřív v rámci té PlayStation verze, neměla takový potenciál nebo nebyla tak silná. No, tak uvidíme, jak bude pokračovat dál. Já ještě zůstanu nakrátko u téhle uh, prezentace pro investory. Uh, ta komunikace ze strany Sony se samozřejmě netýkala pouze uh, nějakého vydání her na PC, ale týkala se i biznisu jako takového, biznisu kolem PlayStationu 5. A ta moje zpráva nebude nějak vyčerpávající, nicméně dost zásadní. Pro Sony určitě. Jim Ryan, prezident Sony Interactive Entertainment, potvrdil, nebo spíš naznačil a řekl, že všechny Nasvědčuje tomu, že už od června, tedy od měsíce, který nám klepe na dveře, začne být PlayStation 5 e, e, nikoli ztrátovým, ale už zařízením, který je schopný přinést to nějaký peníze. Tudíž že nebude e, ve ztrátě. E, to je věc, která se děje docela běžně e, v prostoru herních konzolí, ale asi nejenom jich, e, kdy výrobce dotuje de facto tu výrobní cenu, doplácí tak, aby e, mohla e, pro ty zákazníky ta cena být konkurenceschopná, menší, nižší v případě PlayStationu 5 a konkrétně tady se bavíme o té standardní edici, tedy verzi s mechanikou, o té edici, která je o 100 dolarů vyšší než ta digitální, bez té mechaniky, tak tady prostě se to dokázalo, se to Sony podaří vyrovnat už relativně krátce po tom uvedení a to je určitě super. Samozřejmě Jim Ryan říká, že v momentě, kdy se tak stane, kdy, kdy tedy dojde na to vyrovnání těch nákladů a té ceny, kterou si za to účtují ty jednotlivé obchody, takže samozřejmě od tohohle z toho momentu bude ta konzole stále a stále víc ziskovější, protože pořád budou ty Náklady klesat a pravděpodobně by to sám Jim Ryan neříkal do toho může být zahrnutá i ta jejich speciální montážní linka, kterou mají v Japonsku, na který montovali PlayStation 4, ale samozřejmě s přípravou i pro PlayStation 5. A i tyhle ty procesy, nejenom ty ceny těch komponent, ale samozřejmě i ten způsob, jak se to montuje a jak se to vyrábí, to zefektivňování pak napomáhá tomu, že ta cena tedy může být adekvátní tomu zařízení a dokonce i Sony nějaký peníze přinést. V minulosti to nebylo vůbec běžný. PlayStation 4 měl být první konzolí, která dokázala tohle otočit a Sony přinést nějaký peníze. Proto byste si mohli položit otázku, proč to ty společnosti dělají, ale pokud se to herní trh, tak tu odpověď znáte. Prodej hardwareu není to primární, co je zajímá. A i kdyby to Sony nevyšlo, v tom případě vyrovnat tedy náklady s tou prodejní cenou konzole PlayStation 5, tak by si nemuseli příliš stěžovat, protože ten největší kus toho příjmu samozřejmě pochází od prodeje softwaru, od prodeje služeb a od prodeje periferií. Takže stejně jako v případě případě Microsoftu, byť na to Sony třeba tolik, uh, tolik neupozorňuje nebo tak často to neopakuje, tak i pro Sony je prostě podstatnější prodávat ten software. A uh, je docela hezký sledovat, jak se to vyvíjelo v čase, protože třeba ještě v roce 2013, ale teď uh, myslím ten finanční rok 2013, ve kterým uh, byla uvedena konzole PlayStation 4, tak poměr toho, uh, odkud měla Sony uh, stojí herní divize příjmy, tak byl 50 na 50 herní konzole a ten zbytek, co jsem tady vymenoval, periferie, software a služby. Teď, v letos, jak skončil ten, ten finanční rok 2020, tak to bylo 20 k 80 v neprospěch, tedy už toho hardwareu těch, těch, konzolí. Ale existuje tady samozřejmě určitá jako věc, která do toho stoupila pravděpodobně, a to je pandemie koronaviru a nedostupnost těch konzolí. Takže kdyby těch konzolí bylo víc, pravděpodobně by i to procentuální rozvrstvení toho, odkud má Sony příjmy, bylo trošku jinačí. Ale ten trend je, je zkrátka zjevný. Takže i kdyby to nevyšlo, Sony by si nemusela stěžovat. A jenom připomenu, velice krátce, v rámci sporu Epiku a Apple, tak vystupovali i zástupci Microsoftu, kteří tam vlastně jako fungovali co by svědci v rámci toho sporu a padlo tam od zástupců Microsoftu, že žádná generace Xboxu nebyla schopná Microsoftu přinést ani, ani dolar, tedy myslím prodej těch konzolí a tam je to opravdu všechno založené na tom, na tom softwaru, alespoň tak to tvrdili zástupci Microsoftu. Na včerejší večer slibovala polská společnost Techland prezentaci Dying Lightu dvojky a tak se taky stalo. Dočkali jsme se mnoha nových informací, dočkali jsme se nového gameplay videa, který má přibližně 8 minut a pak ještě přibližně půl povídání, ale my si tady vypíchneme v rámci této novinky to nejdůležitější konec konců rekapitulovat. Všechno to povídání by bylo do určitý míry nošením dříví do lesa, protože ku příkladu to 8-minutový video, který ukazuje závěry ze hry, ale je zároveň doprovozený komentářem, je opatřeno oficiálními českými titulky, konec konců v češtině je oficiální web a ta hra samotná bude mít český tituly, až vstoupí na trh ve verzi pro PC a konzole. A stane se tak, a to je ta nejdůležitější informace, 7. prosince. 7. prosince vychází Dying Light 2 a navíc s novým podtitulem, který tahle hra dostala, Stay Human, který odkazuje i na to, o co se budeme pokoušet v průběhu té hry nebo o co budeme usilovat. Jak jsem říkal, gameplay video má české titulky, takže já jsem z něj vytáhnul i do tohoto povídání, i do našeho článku na webu to absolutně nejdůležitější. To druhý povídání, to půlhodinový, ty rozhovory těch vývářů, bohužel už oficiálníma titulkama opatřený nejsou, respektive jsou, ale tam už nejsou k dispozici české titulky, přesto je to velice zajímavý a pokud se o Dying Light 2 zajímáte do hloubky, tak bych vám doporučil, abyste s tím těch pár desítek minut strávili. Autoři v první řadě slibují, že Dying Light 2 Stay Human, tak v této hře mají hrát obrovskou roli volby a je jejich následky, jak už jsme se mm -hmm. tady o tom bavili dřív. Ty volby ovlivní nejen průběh misí, ale i celý svět a vyústění samotného příběhu. Díky tomu má být podle autorů zážitek ze hry po každý trošičku jiný. Ve městě narazíme na tři různé frakce, jak už si tady nedávno vzpomínal ty Zdeňku, z níž každá bude mít jiný světový názor, tak jako představu o tom, jak v tomto tom mm -hmm. světě mají působit a jak lidi mají prostě jednoduše přežít. Naše akce budou ovlivňovat vztahy s těma, těma jednotlivými skupinami a díky našim rozhodnutím se můžeme dostat na různý místa, i k různým věcem, anebo vše možně měnit prostředí okolo nás, což zní možná tak jako vzletně nebo jako taková všeobecná fráze, ale já si pamatuju z té dva roky staré E3 prezentace, kdy jsem tu hru sledoval za zavřenýma dveřma v rámci jako skutečného hraného gameplaye že tam bude docházet skutečně k některým situacím, který ovlivní to, jestli se do určitých lokací vůbec budeš moc vypravit, a nebo třeba jestli budou nepřístupní, asi nemá smysl zabíhat do podrobností. Hlavním hrdinou, připomenu, je Aiden Caldwell, ten se snaží rozluštit záhadu vlastní minulosti, tak se dostane i do toho samotného města, město s velkým M. přesně, tak je nazvaná ta metropole, ve které se budeme pohybovat. Je to možná jedno z posledních měst, kde stále mají nějakou moc lidi, říkají vývojáři. Autoři upozorňují, že budeme potřebovat spojení v tomhle světě, nemůžeme se spolehat jen sami na sebe, myslím, že už si to taky vypichoval z deníku. Od apokalypsy uplynulo už 15 let, původní civilizaci nahradila nová, ale lidi, jak už vyplynulo z těch frakcí, nežijou v míru a naopak jednotlivé skupiny jsou soupeří vzájemně o ty zbývající cený zdroje. Vybrat si mezi frakcemi, říkají autoři, nebude snadný, protože pomoc jedné bude automaticky představovat určitou ránu, kterou ušetříte další frakci, budete se možná muset trochu snažit proplouvat mezi tím. Spousta dalších bandit vám pak v tomto světě půjde po krku, prostě jenom tak, aniž by se s váma vůbec chtěli kamarádit, a vy jste měli možnost si je naklonit na svoji stranu. V noci to už ale nebudou lidi, kdo bude hrát prim ano. a z nás se stanou ti slabší, protože noci budou prostě dominovat ta zdejší monstra, která vylezou ze svých úkrytů. Infikovaní nás podle autorů budou nemilosrdně pronásledovat a vy musí, my musíme využívat jednak vertikalitu města v kombinaci se svými parkourovými dovednostmi, tak, aby jsme jim unikli, když už se s nimi nepustíme přímo do křížku a zdá se, že ne vždycky to bude úplně taktický nebo výhodný mm. i s ohledem třeba na náš z arzena nebo inventář a tak dál. Noc ale nepředstavuje jen výzvu a nebezpečí, říká Techland, ale taky příležitost, protože budeme se moc vydat do hnízd mutantů, který jsou v tuhle chvíli relativně v tu noční dobu relativně opuštěný a my se můžeme pokusit opatrně prohledat a najít tu nějakou zvlášť cenou kořist. No a v neposlední řadě je tu samozřejmě soubojový systém, který se dočká rozšíření a vylepšení oproti jednice a v kombinaci s tím světem, právě zmíněným parkourem, volbama, by měl být jednou z nejpřitažlivějších částí na Dying dvojce. 2. Jak se spekulovalo, tak kromě data jsme se dočkali taky představení sběratelské edice, kromě jiného Dying Lightu 2. Hra bude konec konců dohromady k dispozici ve třech digitálních a třech fyzických verzích, které se pochopitelně, jak si asi dokážete domyslet, liší množstvím představených bonusů. Nemá jsme se tady předčítat, jak se ty jednotlivé edice odlišují. No a když už je řeč o těch různých edicích, tak to stojí za zmínku i skutečnost, že podle očekávání vyšla ta nedávno prostřednictvím Microsoft Storeu unikla Dying Light Platinum Edition, která obsahuje původní hru a celou plejádu DLCček na vrch. No, zní to hezky. Dying Light 2, ale nebyl tou jedinou prezentací, která byla na včerejší den přichystaná, tou řekl bych ještě zajímavější malinko, byla prezentace Horizonu Forbidden West, tedy druhého dílu této tý akce od vývářů z Guerrilla Games. Naplánovaný to bylo na 23. hodinu večerní, by tomu předcházelo asi pětihodinový odpočítávání a s postupným uvolňováním nějakých informací na Twitteru vývářů z Guerrilla Games, respektive té hry Horizon Forbidden West, kde prezentovali vlastně jednotlivý klany toho kmene, proti kterým budeš stát, tomu kmene Tenect, ale ta samotná prezentace opravdu hráče ohromila trvala 20 minut, 14 minut z toho byla věnovaná jenom čistě gameplay záběrům, vlastnímu hraní. Když jsem sestavoval ty novinky, což bylo tak před půl hodinkou, tak měla 2 miliony zhlédnutí už ta věc, takže po 12 nebo 14 hodinách to mi přijde opravdu, opravdu super a asi 120 tisíc palců nahoru a jenom úplně minimum palců dolů, hmm. takže jako ta reakce byla opravdu opravdu velice pozitivní. Ta hra navazuje na první díl z roku 2017, odehrává se 6 měsíců po ději jedničky. Aloy se vydává na západ, ta hlavní hrdinka, takže v té ukázce se pohybujeme v ruinách místa, kterým bychom my možná tady naše civilizace říkali San Francisco. Je to samozřejmě vidět a poznat, protože si výváři neodpustili a zpracovali tam podobně jako v tom prvním díle, tak tady zpracovali některý z monumentů, který se schopný rozpoznat a jedním z nich je i Most Golden Gate, takže ten tam je, bytě samozřejmě už ne tak zářivej a obrostl nějakým řečťanem. takže se pohybujeme na tomhle místě a ta samotná ukázka a skočí přímo do děje, logicky, tak aby neprosadila ani začátek, ani nějaký důležitý věci příběhový. Takže vlastně my nevíme, co se tam pořádně děje, i když tomu pak výváři na blogu PlayStationu dodali nějaký pozadí. Uh, Aloy uh, na začátku té samotné ukázky uh, mluví s nějakým zraněným soukmenovcem, který tam prostě leží, poskytuje mu tam nějakou pomoc, dává mu tam vodu. A už na tomhle místě je skutečně vidět, že uh, míra detailů ve tvářích například, ale obecně v tom celém prostředí hrozně poskočila kupředu. Je to opravdu ukázka toho, jak se asi si dá udělat další díl větší, hezčí, ale neříkám lepší, protože jsme ho nehráli, ale ještě k tomu využít tu, tu novou generaci té konzole. Až některý z těch komentářů říkají, že je to možná příliš kýčovitý. Pořád hezký, ale možná je tam těch věcí až moc, jo? protože je tam opravdu spoustu detailů, spoustu věcí v té džungli. Jediný možná chybky, který jsem si třeba všimnul, a to je fakt taková drobnostka, je trochu kolize fyziky těch vlasů, který, který Aloy má jako tak, jak skáče a oni se hej, je to hezký, ale občas je tam tak nějak jako zaškobrtnou za ty, za ty její zbraně, co má na zádech a podobně. Uh, viděli jsme samozřejmě nějakou akční sekvenci, seznámení s tím místním kmenem Tenek, tak už jsem ho tady zmiňoval, Elo uh, je taková překvapená, že oni umí ovládat taky ty zvířata, podobně jako ona je umí ovládat, nebo zvířata, spíš stroje, ty mechanický uh, dinosaury a tyhle ty potvory, uh, takže je taková zaskočená, ale netrvá to příliš dlouho, skočí do vody, a to je taky jedna z těch věcí, kterou výváři už prezentovali předtím, že tady se budeme moci potápět, plavat a vlastně odhalit úplně novou část toho herního světa, který se nachází právě pod tou hladinou. Eloy má masku, takže může dýchat, nemusí se, nemusí se vynořovat. A i na zpracování toho, co je pod tou hladinou, si dali výváři opravdu záležet. Umím si představit, že tam budou celý mise se odehrávat pod vodou a opravdu se dostaneme do takového úplně nečekaného prostoru. Pak z toho samozřejmě vyskočí, pokračuje to dál, snaží se zachránit svého přítele. Erenda a logicky se tam ukazuje část souboje, k němu používá Eloy hodně ten svůj look, ta mechanika je hodně podobná, jako to bylo v tom prvním díle, takže look s celou plejádou různých šípů, který jsou účinný na nějakou věc, nutnost nutno ty potvory prostě do nějakých těch odkrytých nebo zářících míst, to tam vlastně pořád zůstává, současně s tím zůstává i takový trochu neúplně dotažený, řekl bych, nebo neúplně takový jako zábavný a svěží souboj na blízko, je právě opravdu hodně podobně jako v té tak uvidíme, jak to hráči přijmou, ale každopádně výváři si teda uh, neodpustili ukázat nějaký nový ty mechanický monstra a zatímco v té jednice jsme se tak jako kochali uh, výhledem na ty tolneky, takový ty vysoký kráčející dinosaury, na který pak šlo i vlastně vyšplhat, na, uh, na ten jejich disk, Enterprise měli, na hlavě. Na tu Enterprise. <laughs> tak uh, tady uh, teda v té ukázce Prim hraje nějaký mamut nebo, nebo slon, ale spíš mamut, vzhledem k tomu, že to má takovou tu jako prehistorickou, uh, prehistorickou nebo, nebo nějakou pravěkou uh, styl zaci tak i s ním bojuje. Je vidět, že je možný ho porazit, ale předpokládám, že ty souboje budou dost, dost vyhrocený. Uh, myslím, že na tomhle místě opravdu hm, to video dá za milion slov. Nějaký popis, který hmm. tady říkám, to je úplně zbytečný. Viděli jste kousíček, určitě se na tom řekněte. Uh, pěkně ve říká, je to teda ne, uh, nedoplněný českýma titulkama, to ne, ale za tolik se tam toho neříká. Výváři v podstatě jenom jako uvozují, říkají, co to je za hru, pak na konci, tak se to viděli a ještě tam probírají některé z těch aspektů, jako jsem to probíral já tady, ale opravdu myslím si, že podívat se na to vás vám dá co nejvíc informací, může vybrat to fakt moc hezky a ještě se to chci pak jednou v klidu pustit. Jenom taková ještě poslední nebo dvě poslední doušky. Během toho odpočítávání, jak jsem říkal, že výváři ukazovali ty jednotlivé klany toho soupeřícího nebo nepřátelného kmene, tak tam jenom potvrdili, že i v tom druhém díle díky tomu, že ty jednotlivé klany žijou na různých místech, tak se dostaneme na poušť, taky do hor, taky se se dostaneme do bažin, taky se dostaneme někam do nějaký zátoky, jo, takže určitě tam bude i tahle pestrost hmm. nějakým způsobem vysvětlená a napojená na tu, na tu samotnou hratelnost. Jediný co, Nedozvěděli jsme se datum vydání. Já jsem v to doufal, podobně jako u toho Dying Lightu, se o tom spekulovalo, protože pořád tam bylo nastaveno, že to vyjde v roce 2021, ale prostě pořád nemáme to datum, tak musíme počkat, asi se to sami schovává na nějakou jinou prezentaci. Čtvrteční večer byl plný nejrůznějších akcí, konec konců o jedné se ještě budeme bavit. Jedna akce ale připadá až na dnešní večer, páteční, a za normálních okolností bychom k ní stěží mohli něco říct, kdyby se ovšem nestalo to, co se takhle občas stane, a sice, že ty informace unikly předčasně. Řeč bude o Far Cry 6 a ven se dostalo dřív, než mělo gameplay video z této hry, vůbec vlastně první záběry na tu hru přímo v akci. Vy pravděpodobně v době, kdy sledujete tento ten novinkový souhrn, tak už se na to video, na to oficiální video, buď chystáte, anebo proběhlo, tudíž možná budete vědět víc, ne, s největší pravděpodobností budete vědět víc, ale my budeme na tomto místě, ačkoliv ty záběry nemůžeme ukázat, alespoň ty uniklí, možná už tam naroubujeme ty oficiální, <laughs> můžeme mluvit o tom, o čem se spekuluje, nebo co se dostalo ven prostřednictvím těch neoficiálně nebo nezamýšleně zveřejněných záběrů jak se vlastně to video dostalo ven. Tentokrát ho předčasně, předčasně zveřejnil polský youtuber Royson a dostal ven tímto tím způsobem Nechtěně 8 minut záběrů ze hry, který se sice Ubisoft pokusil zastavit, ale internet, znáte to, opakoval bych se, nedaří se je prostě z internetu stáhnout, nachází se na nejrůznějších místech a je možné se na ně podívat, i když zdraví našeho kanálu by nepochybně v té původní verzi ohrozit mohly. Z těch záběrů je patrný, že si budeme moci vybrat pohlaví hlavního hrdiny, či hrdinky tedy chcete-li, který povede to odbojové hnutí na tom fiktivním karibském ostrově připomínajícím Kubu nebo inspirovaným Kubu. Dočkáme se v tom videu a v rámci té prezentace určitě bližšího pohledu na zbraně. Mezi nima je v tom videu k vidění například netradiční zbraň v podobě metače CDček, jako myslím tím skutečně CDček, jako těch nosičů Dobře, uh, hudebních či datových, ale budou tam samozřejmě i konvenční kousky, jako nejrůznější samopaly nebo třeba luk s nějakým výbušným hrotem. Za pozornost taky stojí raketový baťoch. Zřejmě bude fungovat nejenom jako klasický jetpack, tudíž prostředek k nějakému cestování nebo způsob, jak se dostat na nějaký vyvýšený místo, ale především co by zbraň, budeš moci nějaký ty rakety z toho baťohu odpalovat na svý nepřátele, což nepochybně v kombinaci právě s těma atypickýma zbraněma odkazuje na dříve avizovanou možnost po domácku si vyrábět či upravovat nejrůznější zbraně, jak se asi na nějaký odbojový hnutí v podhaní Ubisoftu sluší a patří. Spatříme ve videu taky některý z aut, který odkazují ke klasickým americkým korábům, který do dneška křižují ulice Havany, i když Far Cry 6 je situován, jak jsem říkal, na fiktivní Ostrov, který je inspirovaný Kubou, ale ta inspirace je skutečně velice blízká. Když už je řeč o dopravních prostředcích a o koních, tak nebudeme jezdit jenom s koňmi pod kapotou, ale dokonce i v sedle koně. Kůň bude fungovat jako jeden z dopravních prostředků, takový živý dopravní prostředek. No a když už zase pro změnu mluvíme o zvířatech, tak představen bude, byl v rámci toho úniku důkladněji taky už dříve oznámený psí společník a byla představena jedna z jeho schopností. A sice, že dokáže odlákat pozornost nepřátel, tak abychom aby je, je mohli potiše odstranit z cesty. A to prosím, je to jako Jezevčíček nějaký? To není Jezevčík, já si nepamatuju, co to bylo za rasu, myslím, že to nebyl Jezevčík. Ale no. jako o tom psovi jsem mluvil, myslím, že jo, si říkal jo. chorizo a jo, tu, tu chorizo. rasu si nepamatuju. Ale ukázalo se, že se zřejmě ochočíme i něco mnohem nebezpečnějším, mnohem nebezpečnějšího maslíčka budeme mít a tím bude krokodýl v tričku. Což zní docela šíleně, no a tím vlastně chci skončit, že nejen z hlediska geografie, ale i atmosféry a celkově tím mnohem ještě uvolněnější nálady, než bylo dřív pro sérii Far Cry typický, se zdá, že se vývojáři této novinky chtějí ještě víc přiblížit sérii Just Cause od Avalanche. Já sice vím, že Far Cry, zejména ty poslední byly, díly byly takový divočejší, ale já si pořád to spoju hodně s tou atmosférou té dvojky. Trojka sice byla už taková jako trochu psychedelická, ale furt ten podtext toho příběhu byl vážný. Hmm. A tady myslím, že i když téma je vážný, občanská válka, diktátor, snaha se osvobodit, takže všechny ty věci, všechna ta ta, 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 dynamika toho minimálně upoutávky odkazuje k tomu, že to má být spíš jako taková velká parodie, velká legrace. No, jako bylo do určitý míry Just Cause, i když tam i tam jsou nějaké jako vážnější motivy. Hmm. Pojďme dál k další novinci, který už tady předznamenával. Těch akcí bylo hned několik včera, a tou třetí, asi nejméně výraznou, minimálně tady z pohledu českých fanoušků. Tak ta akce se jmenovala Sonic Central a týkala se tedy Sonika, týkala se Segy, týkala se 30. výročí, kterého se postavička Sonika, případně první hra Sonic The Hedgehog, dočká koncem června. Lidi ze Segy to chtěli oslavit trošku, nebo možná navnadit hráče a odvysílali nepříliš dlouhou takovou jako prezentačku, v rámci které oznámili nějaký věci, tak si to projdeme. Největším z nich asi, nebo s největším přístupem do budoucna, je náznak úplně nového dílu série Sonic the Hedgehog, nebo série Sonic jako takový. Od té hře samozřejmě toho příliš nevíme, celý ten stream tím končil, byla taková ta věc nakonec. Viděli jsme krátký teaser, ve kterým pěkný Sonic, byť jsme z něj viděli tak nohy, ale jako detailní, probíhal nějakým lesem, logicky uh, velice rychle jediné co jsem si všema ne všude to psali je že uh, takový slumo záběr na to když tam jako pobíhá tím lesem tak ukazuje že ta stopa kterou za sebou nechává je taková jako digitální taková jako rozpadlá no. tak Nevím, jestli to bude mít nějaký, je, nějaký vliv na ten příběh, nebo je to jenom nějaký efekt a mně to přišlo zvláštní ale přišlo mi že prostě by to mohl být nějaký jako tron nebo něco takovýho mm -hmm. takže uh, něco takového tam bylo uh, pak uh, to jak on běhá v tom lese, tak se změní do nějakého obrazce který zatím asi ani fanouškům nedává příliš jako smysl nevíme co to je ale bude navázaný na ten podtitul a pak tam zabliká, že ta hra vyjde příštím roce, roku 2022. Jsou tam taky potvrzené platformy, je to PC, Switch a obě generace PlayStationu a Xboxu, P4, PS5, Xbox One a Xbox Series. A to je v podstatě všechno, jenom to, že na tom dělají lidi ze Sonic týmu, ten prominentní tým, který uh, dělal i tu předchozí hru Sonic Forces, a ta už je z roku 2017, čtyři roky stará, hmm. pět let bude stará, až uh, tahle stanová vyjde, takže je na čase. Letí asi. to jako, Letí jako to. Sonic. Přesně, jako Sonic. Uh, další věc, to bylo potvrzení takových jako četných spekulací o tom, že se chystá remaster hry Sonic Colors, a to se skutečně chystá, konečně oznámeno, takže si to můžeme odškrtnout. Hra dostala pod titul Ultimate, je to vylepšená hra nebo vylepšená verze hry z roku 2010, kdy Sonic Colors vyšly na Víčko a na DS. -ko. 7. září 2021 vyjde tato vylepšená remasterovaná verze pro ostatní platformy taky, takže na Switch, to je pokračovatel že, toho odkazu, ale vyjde na PC, na P4 i na Xboxu One. Dělají na tom výváři z Blind Squirrel Entertainment, což jsou lidi, kteří spolupracovali třeba na kolekci Bioshock, těch, těch vylepšených no. nebo z, kolek, z verzí a dělali teďka, nebo spolupracovali teďka i na té trilogii Mass Effectu. A, takže jsou to lidi, kteří prostě mají minimálně zkušenosti nějaký remaster dělat. Vylepšej grafiku, přidají nějaký nové vlastnosti, novej režim, který se jmenuje Rival Rush a společně s tím, jak ta hra vyjde, toho 7. září, tak bude k dispozici i krátký animák, dvoudílný, jmenuje se Sonic Colors Rise of the Wisps. A taková informace, která se kolem toho pojí, je to, že se Seze a producentům toho seriálu podařilo přemluvit a dostat na palubu Dabera, Sonika, jo, jo, jo. dlouholetýho Dabera, Rogera Craiga Smita, který vlastně rozvázal spolupráci s se SEGO. Ale pak se vlastně vrátil, protože uh, asi ten tlak fanoušků byl příliš velký. Dál se mluvilo o retrokompilaci, ta se jmenuje Sonic Origins nic speciálního na ní neschledávám, je to prostě Sonic 1, 2, 3, Sonic Knuckles a Sonic CD, není na tom vydání ani vlastně míra nějakého vylepšení naznačená, přijde mi to jako taková ta úplně nejobyčejnější prostě kompilace, kterou můžeš udělat, kdyby tam byly nějaký medailonky, kdyby tam byly nějaký jako videa z výroby, bylo by to super, ale spíš bych to nedoufal. Mluvilo se o mobilních titulech, Sonic Forces, Sonic Dash a Sonic Racing, všeobecně dočkají se nějakých předmětů, nějakých i nových módů, v případě Sonic Racing tam jsou nějaký nový autíčka, pak jednotliví závodníci vyvedený v grafice starých Soniců, jo, takže spíš takový jako spojení prostě různých, různých, věcí do sebe. Dál taky se Sonic dočká několika navštívenek v nějakých jiných mm -hmm. hrách, objeví se v oficiální olympijské hře, ale problem. ne jako on sám, Sonic, hmm. ale jako oblek v podstatě můžete si svého sportovce během plnění těch disciplín oblíknout do, do, do kostýmu Sonika. Pak se objeví Sonic zase touhle formou toho uh, nějakého oblečení nebo toho obleku v hře Two Point Hospital. Uh, Budeš si moci oblíknout své doktory do postavičky tedy Sonika, ale i Amy, Tailse nebo Naklse. Uh, plus tam jsou nějaké tematické věci, které můžeš vybavit svoji nemocnici. To znamená uh, třeba kabinety od Segy. Můžeš je tam rozmístit někam na chodbu. Do takové nemocnice bych to chodil. To mi, to, mi, přijde fajn. No a pak taková, takový jako bombonek, i když ne úplně nečekaný. Ve hře Lost Judgment, která byla nedávno oznámená, pokračování Judgmentu, tak se objeví vlastně plná verze hry Sonic Fighters, kterou si můžete zahrát tak, že k ní prostě přijdete ke kabinetu a podobně jako třeba v Jakuze, tak prostě můžete si pustit tu hru a hrát ji tam úplně celou, hmm. kompletní, plnou, což mi vlastně přijde jako docela pěkný. Super, budeme pokračovat Unreal Engine, to je trošičku zase jiný téma, ale o nicméně méně zajímavý, protože se můžete společně s náma podívat na nový demo v Unreal Engine 5. Společnost Epic Games předvedla v akci tuto -tu novou hratelnou technologickou ukázku technologie Unreal Engine 5 a ba co víc, vydala taky Early Access verzi toho samotného engineu, přičem slíbila, respektive naznačila, že začátkem roku by měla být k dispozici plná verze vývojářských nástrojů, nebo v to alespoň v tuhle chvíli Epic Games doufala. Už teďka si můžou tu předběžnou verzi ale výváři zkoušet, stáhnout si ji a začít si s ní hrát, respektive experimentovat. Hrát si naopak pak my budeme s těmi výsledky. Ale ani kdyby vás nezajímaly ty technické detaily, kterých samozřejmě video, který doprovázelo toto oznámení, bylo plný, mohlo by vás zaujmout to zmíněné demo. Tentokrát dostal název Valley of the Ancient a navazuje na tu první ukázku technologie Unreal mm -hmm, Engine 5. Vystupuje v tomto novém demo ta stejná hrdinka, Eko, která se objevila v té ukázce, která byla tehdy nazvaná Lumen in the Land of Night. To byl zároveň odkaz na dvě z těch prominentních technologií, které mají ozdobit Ani Engine 5. No a v této nové ukázce, byť pořád zdůraznuju, nejedná se o hru, o plnohodnotnou hru, jedná se spíš o uh, jakousi variaci na ty starší technologické dema, které byly zpravidla nehratelné, prezentovaly jenom formou nějakého renderovaného real-time obrazu možnosti té technologie. Tady se hrdinka přímo pohybuje, pořád se objevují některé ohlasy fanoušků, kteří doufají, že to Epic Games promění v hodnotou hru. Já si myslím, že pokud se to stane, to vyloučit nikdy neze, že to není záměr se kterým Epic Games tu hru nebo ty Asi dema ne. prezentují. Upřímně se nedomnívám, že se to stane, ale Kdybyste na to pohlíželi jako na svýho druhou hru, tak se můžete tím videem i pokochat v tom smyslu, že ta hlavní hrdinka Iko se tady pokocha, postaví v tom, tom novém demu obrovy s laserem, který ho nakonec i přemůže. Tahle ta demo verze je autorům her taky k dispozici, tu si taky můžou stáhnout, můžou ji zkoumat, hrát s ní a Epic je vybízí k tomu, aby upravovali, modifikovali podle své libosti. Podrobněji už technologii a její fungování představují samotný zástupci Epiku v tom zmíněném novém videu, který je samozřejmě delší než Jenom ten hratelný úsek nebo ten prezentovaný úsek, který připomíná nějaký gameplay. Společnost láká na nové funkce a techniky, jakou jsou právě na Night a Lumen. My jsme tady o nich mluvili jo no. už před několika měsíci, kdy se Unreal Engine rozebíral poprvé, takže si myslím, že není v tuhle chvíli úplně nutný se k něm vracet. V obecní rovině Epic slibuje obrovský pokrok v grafice, která se ještě víc přiblíží kvalitě filmových triků a setů. To tam padne několikrát namátkou na konto toho giganta, toho bose, že jeho detailnost, jeho jako specifikace, je taková, že by úplně klidně mohl vystupovat v nějakém filmu v rámci těch digitálních speciálních efektů. No, nepřichází to jen tak samo sebou, taky tenhle ten vzorový projekt má velikost přibližně 100 giga, tedy jenom to samotný demo Valley of the Ancient, nástroje pak dalších 100 giga, nová generace engineu pro PC a novou generaci konzolí má prostě svoji cenu nebo přichází se svojí cenou. Za pozornost stojí je ale ještě jedna technologie, kterou tentokrát Epic prezentoval důkladně poprvé si myslím do této míry a to je technologie nazvaná Temporal Super Resolution, která velmi zjednodušeně řečeno slibuje skoro 4K kvalitu obrazu za cenu Full HD obrazu 1080p. Výsledkem bude podle vývojářů ostřejší obraz při nižších nárocích a díky tomu dosáhneme na stejném hardwareu na vyšší frame rate. Takovýhle upscaling by měl podle Epiku fungovat nejen na PC, ale i na PlayStation 5 a Xboxu Series. Není závislý na konkrétní grafické kartě, konkrétním chipsetu a nová funkce by měla nahradit dosavadní temporál anti-aliasing, protože ano, mluví se o tom, že to je něco na pomezí aliasingu a právě upscalingu. Samozřejmě logicky se nabízí příklad třeba DLSS od Nvidia, ano. ke kterému je to přirovnávaný, ale to je specifická funkce, určená pro určitý čip a na pozadí pravděpodobně, i když se snaží obě ty technologie dosáhnout téhož nebo něčeho podobného, podobného výsledku, podobného efektu, tak k tomu výsledku dochází jiným způsobem, ale to je něco, co my myslím, ani jako lajci nejsme naplno schopní jako docenit nebo rozebrat a určitě ne na ploše novinkového sournu. Za zmínku taky stojí, že jsme se vůbec poprvé mohli podívat na to, jak Unreal Engine 5 vypadá a funguje na Xboxu Series X. To minule způsobilo nějaký vášně kvůli tomu, že se hodně mluvilo o Unreal Engineu v kombinaci s PlayStationem. Lidi říkali, co to je, hraje v tom roli ta investice Sony do Epic. Games. A tak dál. Pokud chcete, můžete si ty nástroje sami stáhnout, stejně jako to demo vyzkoušet si to, je to dostupné v PC Launcheru Epic Games, ale budete potřebovat grafickou kartu typu alespoň RTX 2080. Tak to Epic Games doporučují. To demo není k dispozici na konzolích. Upozorňu samotný Epic to jako taky dává do souvislosti s tím očekáváním, s tím, že ale podle Epiku tohleto demo na jejich vývářských konzolích nebo na budoucích konzolích nebo současných konzolích v budoucnu prostě má bez problému fungovat. Uvidíme, jestli se ho třeba někdy taky nedočkáme na konzolích, prostě jenom jako takový prezentace, kterou bychom si mohli osáhnout. Vývojáři, pochopitelně, jak byly ty early access verze těch vývářských nástrojů k dispozici, tak se pustili některý do nějakého testování, který se tím pochlubili. Na mátku třeba brněnský tým InGame Studios psal, že už, už si s tím zkouší hrát a že to je prostě samozřejmě zajímavý kus techniky. Mám pocit, že v tom jejich tweetu bylo něco na ten způsob, že díky této technologii zase budou mít výváři okus s naší práci nebo budou s nás moci dosílit prostě nádherných her a na to konto, že o to ví, zase bude záležet na té hratelnosti, na tom skutečném obsahu, když už nám to bude takhle jako dostupná, takhle výjimečná technologie. Teďka pojďme otevřít další kapitolu boje mezi sériema FIFA a Pro Evolution Soccer. Už nějakou dobu probíhá tam nejzuřivější válka na poli italské série A, kde se obě strany, Konami i Electronic Arts, přetahují o jednotlivý týmy, který budou mít exkluzivně pro svoji nebo tu druhou hru. A zase to má nějaký vývoj. Krátce potom, co Konami oznámila navázání exkluzivním partnerství s SSC Neapol, tak přichází další podobná zpráva a další tým, který si dokázali vylovit z italské série A a vystavit si ho na vlastní poličko a zakázat Electronic Arts, aby ho měli ve své hře, tak je tým Atalanta. Je to podobný kontrakt, jak jaký už Konami podepsala a má s týmy Juventus, AS Řím nebo právě SSC Neapol. Je to tedy ta výlučná exkluzivita, kdy tedy pouze ve hře pro Evolution Soccer, a to už od ročníku 2021, lomeno 2022, tedy ten, tedy bude přicházet, tak může být pouze v hře pro Evolution Soccer. Co se týče Electronic Arts, oni budou postupovat stejným způsobem jako u těch zmiňovaných dalších týmů, a to tak, že zkrátka tam budou mít nějaký fiktivní celek, který se nebude na Atalanta, ale Nějak jinak. Nebudu mít ani odpovídající dress, protože to je právě to, co si zařídili lidi s Konami. Ale můžou mít tam ty skuteční hráče, kteří v Atalantě nastupují, protože zase licence na ty jména a podobu hráčů zase zaručuje uh, smlouva nebo případná nějaká licence od uh, tý soutěže, od série a nikoliv od klubů. Takže je v tom takový trochu zmatek, ale alespoň díky tomu v, v, ve FIFA tohle to může být. No a uh, jak už jsem říkal, podobně to má tedy Konami s Juventusem s AS Řím. Na druhé straně ale EA si nechtěli nechat úplně jako do toho šáhnout, takže oni si takovýmhle způsobem exkluzivně Sebe získali partnerství s AC Milan a Inter Milan, takže ty zase nesmí být v Pro Evolution Soccer. A pak je tam ještě Lácio, který stojí tak trochu někde jako mimo, ale s Láciem má Konami speciální partnerství uzavřené. Nicméně to není výlučná nebo exkluzivní licence, jsou to rozšířený práva na použití nějakých reálí a věcí, které se vztahují ke klubu i k hráčům týmu Lácio A to znamená, že oni můžou třeba si pouze, no, samozřejmě pouze oni, pouze pro Prolution Soccer, naskenovat takový ty 3D obličeje těch hráčů, tak to můžou mít, anebo můžou do detailu zpracovat stadion, na kterým Lácio nastupuje, což zase prostě i jej nemůže. Ale ještě to pro jej neznamená, že by nemohli mít Lácio ve své soupisce. Třeba za rok, až se to změní, kdo ví. Na poli sportovních her ještě chviličku zůstaneme. Vlastně se budeme bavit o fotbalu v jednu chvíli no a vrátíme se tak trochu i ke společnosti Sega, i když tentokrát nebude řeč o Sonicovi. I když vlastně i o Sonicovi řeč bude, no je to prostě Zamotaný. To, čeho se týká tato novinka, je nová olympijská videohra od Segy, která nabídne. 18 různých disciplín, což je vážně úctyhodný množství. Tuhle tu hru jsme si my dva společně s váma vyzkoušeli už v červenci 2019, kdy byla k dispozici demoverze na japonském PlayStation Store. -u. Ten titul se jmenuje Olympic Games Tokyo 2020 a má ještě nějaký podtitul, něco jako Official Video Game nebo něco <hým> podobného. I vy jste tehdy měli možnost si tuhle tu demoverzi stáhnout, v případě, že jste si vytvořili účet na japonském PlayStation Storu A rozhodně jsme si tehdy nemysleli, že na tu plnou verzi, stejně konec konců jako na tu samotnou Olympiádu, budeme čekat ještě tak dlouho. No ale stalo se. Zajímavý taky na této hře je, že ona vyšla a zároveň vychází, protože v Japonsku tento ten titul vyšel už v červenci 2019, v době, kdy jsme zkoušeli to demo, ale v uvozovkách jenom na PlayStation 4 a na Switchi. Mm -hmm. Na zbytku platform a především ve zbytku světa, ale i na systémech PC, Xbox One, Stadia, na cloudové streamovací I službě, ne? ale právě i ve zbytku světa na PlayStation 4 a na Switchi. Ta hra ale dorazí na trh až teďka, letos, 22. června. tím důvodem je pochopitelně pandemie koronaviru, odklad samotný akce a prostě veškerý to uh, navázaný. Váhání. Samotná Sega prezentuje tuto hru, i když tak jako opatrně, jako první tradičnější olympijskou hru nebo olympiádu od vydání té, která doprovázela olympijské hry v Londýně, což je už docela slušná doba. A měla by být si protipólem k titulu Mario and Sonic, The Olympic Games Tokyo 2020. Konec konců, Mario a Sonic soutěží na olympiádě ve videohrách pravidelně takže se zdálo, že ten jejich koncept osvěží něco poněkud tradičnějšího, ale jak se budete moci sami brzo přesvědčit, tak i tenhle ten výsledek je poměrně dost uvolněný. Jak už tady padlo na začátku, tou hlavní doménou a hlavní předností této hry má být 18 různých disciplín. Tato ta pestrost vždycky byla silnou stránkou podobných her a musím říct, že tady to číslo vážně stojí za pozornost, protože najdeme mezi těma disciplínama týmové sporty i individuální sporty. Najdeme tady ty tradiční a klasické, ale na druhé straně i nějaký moderní, neobjevný vyklídalo by se říct, skoro raditní soutěžit můžeme v singlu i v multiplayeru. Můžeme si vytvořit svého vlastního svěřence, který reprezentuje pochopitelně i vaši zemi. Ano, pokud byste se chtěli zeptat, Česko, Slovensko v tom výčtu nechybí, můžete vytvořit svého českého či slovenského borce či borkyni. Nevím, jestli to říká, Říkáš ale teď to. už se to říká, když jsem to řekl. A no, ale tím se dostáváme vlastně oklikou k tomu, že ona ani tahle tradičnější nebo serióznější hmm. sportovní simulace vlastně až tak seriózní není, protože do toho zápolení nemusí nastoupit jenom klasický sportovci, klasický atleti v klasickém oblečení sportovním, ale taky postavy v kostýmech, jako je pirát, kovboj, astronaut, a nebo jak už tady zde někdo naznačoval, třeba v obleku Ješka Sonika. Působí to, musím říct, minimálně trochu zvláštně u hry, která se jinak snaží tou serióznější cestou. Ano, ta grafika i bez ohledu na ty kostýmy je taková jako lehce stylizovaná, mm. ale ne jako super přestylizovaná. A možná je podle mě tak trochu škoda, že se nakonec obě ty hry profilují dost podobně. Sega na začátku slibovala, že ten rozdíl mezi nimi bude jako J širší, jo? Jo. že skutečně tato se pokusí jít víc tou serióznější nebo realističtější cestou, i kdyby ty disciplíny nakonec byly zpracované arkádovým způsobem. Pokud je o ten velkorysej výběr těch disciplín, tak musím jmenovat alespoň některý z nich. Nebudou to úplně všechny, třeba všechny variace na tu atletiku, ale budeme moci si vyzkoušet běh, basketbal, baseball, sportovní lezení, skok daleký, hodkladivém plavání, box, judo, tenis, stolní tenis, fotbal, plážový volejbal, rugby nebo třeba kola BMX. To mi přijde jako fakt super. Český, fakt je mě. to fakt úctyhodná nabídka zpracovat takový množství sportů v jediný hře. Musí být jako nepředstavitelná víc. Dva. Často si s tím konec konců neporadí ani pořádně hry z kategorie těch specializovaných uhum. titulů, které se soustředí jenom na jednu disciplínu. Na druhé straně je potřeba samozřejmě počítat s tím, že člověk tady přirozeně nebude očekávat takovou hloubku od každé té disciplíny na mátku od fotbalu. Jako třeba od Peska nebo od Fifi, Achopitáně, když jsme jen, o tom teďka před chviličkou mluvili. V Japonsku se tyto ty zastoupené disciplíny postupně rozrůstaly prostřednictvím bezplatných updateů. My se takhle se spožděním alespoň dostaneme rovnou ke kompletní nabídce. No a bude nepochybně zajímavý zjistit, zda vzhledem k rozpolcenosti té hry mezi seriózní simulací a nějakou bláznivou arkádou půjde třeba ty zmíněné kostýmy nějakým způsobem omezit, protože v singlu by to určitě neměl být problém. Tam si to asi budeš moc nastavit, ty parametry, jestli ty sám do toho zápasu vstoupíš takovým kostýmům, případně z toho můžou využít soupeři. V multiplayeru nevím, jestli tomu budeš moc hmm. zabránit, aby se ti třeba ty kostýmy nezobrazovaly, ale byl bych za to vlastně docela rád, protože ano, jako na jednu stranu v tom traileru je to přesně vidět, je to docela legrační, když tam běží prostě kosmonaut, kosmonaut já nevím, nějaký běh přes překážky nebo, hmm. nebo, nebo prostě běh na nějakou nějakou vzdálenost na druhé straně, jako pokud to chceš brát trochu víc vážně, tak tě může jako trochu štvát, třeba jako tenis hraješ proti Pirátovi. No. Je to zvláštní. No, uvidíme, jak to i dopadne celý. Pojďme dál. Já ještě budu pořád ve světě fotbalových simulací, fotbalových her. Teďka se budu bavit o FIFA, o Electronic Arts, ale vlastně nejenom úplně o FIFI. Společnost Electronic Arts, prostřednictvím takového toho vládního dokumentu, nebo ne vládního, ale takového toho zákonného dokumentu, který oni musí vždycky americké společnosti dávat ve smyslu zveřejňování svých finančních výsledků, tak asi v 25 stránkové prezentaci všechno tomu státu, tak jak to potřebuje, naservírovali ale ten dokument je veřejný, takže si v něm můžete pročítat a nacházet zajímavé věci. No a analytik Daniel Ahmad upozornil na jednu takovou zajímavou věc a ta se týká Ultimate týmu. a nejen ve FIFA, ale taky v MEDNu nebo v NHLku. Vyšlo totiž najevo, že Ultimate Team, ten mod, který se nachází v těchto hrách, přidává Electronic Arts značnou část příjmů každý rok a je to možná i ten důvod, proč uh, Electronic Arts stále za tuhle věc lobujou a i přes ty excesy, které se zejména kolem FIFA Ultimate Team v poslední době děli, takovýto neautorizovaný prodávání kartiček a uh, všechny ty problémy, které jim ten mod čelil nebo společnost Electronic Arts čelila uh, doslova uh, před uh, nějakýma vládama států v Evropské unii, ale i, ale i v Severní Americe, tak uh, nakonec to dává velký smysl. Prostě a jednoduše. Za rok 2020 je to ale finální období 2021, protože končilo v letošním roce, tak dokázala Electronic Arts vygenerovat skrz Ultimate Team pouze a výhradně skrz Ultimate Team 1,62 miliardy dolarů. Což je asi 38 miliard, pardon, 34 miliard korun. Je to teda jako příjem, samozřejmě není to není to žádný zisk, ale uh, to číslo neustále roste. A je fakt zajímavý, a právě Daniel Amato dal do takové tabulky, vidět, jak moc to roste. V roce 2015, finanční rok 2015, takže kalendáři na 2016, to bylo 590 milionů dolarů. Už tak je to poměrně značná částka, ale v roce 2019 uh, to bylo, uh, bylo 1,18 miliardy, a jak už jsem teda říkal, za ten uplynulý rok 1,62. Otázka, jak to dlouho i jej vydrží, um, jestli opravdu ten tlak ze strany uh, různých těch organizací, vlád a tak dál uh, nespůsobí, že lootboxy v tomhle uh, formátu nebo v této podobě zmizí. Já jsem na konci toho článku říkal: hele, asi to nebude mrzet, byla to dobrá jízda, bylo to spoustu peněz. A je vidět, že ten trend se tak jako obrací od těch lootboxů, že ostatní společnosti chtějí takový ty různé jiné věci, už i samozřejmě elektronikár se takového používá, mm. nebylo by to poprvé. Historie téhle společnosti, kdyby uh, tu nějakou monetizační techniku upravila právě na základě těchto věcí, ale prostě tohle je odpověď na úplně všechno, si myslím. Takových peněz. A samozřejmě FIFA je uh, na tom čísle 1,62 miliardu zúčastněná mm, zdaleka nejvíc. Není tam vyjádřeno není tam vyjádřeno kolika procenty, ale je to nejvíc. A jediný číslo, který tam procentuálně je uvedený, a to je taky fascinující, je, že těch 1,62 miliardy dolarů je třetina celkového příjmu Electronic Arts z her za rok 2020. To je šílený. Tak tak tady to máte. V další novince si položíme otázku, kdo vlastně blokuje podporu cross-platform multiplayeru u hry Borderlands 3 na PlayStation 4 a kdo? PlayStation 5. V uplynulých týdnech a vlastně i měsících se na základě nejrůznějších problémů a výroků opakovaně řešilo, zda Sony doopravdy podporuje anebo ve skutečnosti naopak nejrůznějšíma obstrukcemi a pravidlama brání podpoře cross-platform multiplayeru, případně zda si za takovouhle podporu nechává od vývářů a vydavatelů platit. Teďka další střípek do této potenciální skládačky přidal možná nechtěně, možná chtěně, i to je takový jako téma, který se teďka hodně řeší, že v Gearboxu Randy Pitchford, který přišel na Twitteru s velmi zajímavou zprávou z tohoto soudku. Oznámil totiž, že Gearbox je připravený k vydání nového updateu pro Borderlands 3 mm -hmm. a že tento ten update obsahuje plný crossplay. A autoři by byli podle své sob ho po technické stránce zprovoznit okamžitě napříč všema platformama bez ohledu na systém. Ale byli požádání, a to je důležitý, vydavatelem hry, tím je společnost UK aby ze hry odstranili podporu crossplay právě pro konzole PlayStation, to znamená P4 a PS5. Co je důvodem, můžeme zatím jenom spekulovat. Jsou to snad právě ty nedávno probírané kompenzace, který měla Sony za tuhle tu možnost požadovat o povývářích a vydavatelích. Nechtělo se je třeba tůkej tyhle ty kompenzace platit? Nevíme, na tu odpověď si musíme počkat. Dlouho očekávaná funkce je podle Pitchforda, jak jsem říkal, připravená. Nic by nemělo bránit jejímu nasazení, ale už v chvíli je skoro jistý, že hráči na P4 a PS5 se si jen tak v rámci crossplay s ostatníma nezahrajou a to je pochopitelně velká škoda. Už delší dobu si přitom autoři her stěžují, že Sony sice veřejně deklaruje, že podporuje crossplay a je otevřená této funkci. Nicméně v praxi mnohá studia opakovaně naráží na nemožnost prosadit ten crossplay, ačkoliv mají podle svých slov všechno hotový. Otázkou pak je, zda důvodem právě není ta nedávno otajněná hmm. informace zase prostřednictvím sporu mezi Epicem a Applem, že Sony nechce dát cross platform multiplayer do těch her nebo dát mu zelenou zadarmo, prostě ano. bez nějaký úplaty. No a i v tomhle může být kámen úrazu v případě Borderlands 3. -ky. Na vyjádření vydavatele Borderlands, streamy tedy, jak jsem říkal, společnost 2 nadále čekáme. Stejně tak se k problému zatím nevyjádřila ani Sony. A co je vůbec nejzajímavější, mlčí i samotný Randy Pitchford a studio Gearbox. A to navzdory tomu, že jsou na to dotazování, pochopitelně stejně jako ty další společnosti. A ačkoliv taky nepochybně vidí Gearbox a Randy Pitchford, co ten jeho tweet rozpoutal. No a to zase vede hráček přesvědčení, že to mlčení je v podstatě svým způsobem odpovědí, protože mlčení znamená souhlas a když Randy Pitchford a Gearbox vidí, v jakém smyslu média spekulují, tedy že Sony je důvodem možná neochota platit, tak, to... tak se to všeobecně as interpretuje as tak, že ten souhlas může, nebo že to může znamenat souhlas s touhletou výže, výše představenou teorií, která se teda zmiňuje zdaleka nejčastěji. Z autoři vyjádřili ještě před vydáním Borden strojky přání podporovat cross platform multiplayer napříč všema systémama, takže se fanoušci domnívají, že v tom určitě větší či menší roli hraje nějaká politika nebo peníze. Já jsem moc vědavý, kdy se teda některá z těch stran uvolí a začne to komentovat, protože já nevím, tak půl roku zpátky jsme si říkali, že se nám to konečně s tím crossplayem vyjasnilo a že ta situace je taková pozitivní, ale od té doby se stalo několik různých věcí, které ukazují na tom, že ano, v řadě titulí tato funkce sice funguje a je to dobrý, ale v pozadí se to, to asi úplně nelibí. jako třeba čistý pořád není, anebo to Jasně, jako jo. čelí prostě nějakým obstrukcím. Mm, jo, je to z toho cejtit i právě si dokumentů, který jsi zmiňoval, taky během toho soudu zřejmě během soudu Epiku a Apple. No, uh, blíží se nám ta E3, o tom jsem mluvil na začátku, a je to furt tak jako cejtit. Máme tady další bod uh, do toho našeho programu, který si můžeme zaškrtnout a vám i přislíbit, že uh, ho budeme uh, vysílat a že ho vám ho zprostředkujeme. Jedná se o prezentaci a uh, showcase Xboxu která podle spekulací, které přicházely v minulých týdnech, bude spojená s Bethesdou. Už je to oficiální, Microsoft to potvrdil. Ta akce proběhne v neděli 13. června našeho času v 7 večer. To je krása a nádhera. Takže ji určitě budeme společně sledovat. Mluvit se bude o hrách, hrách a zase hrách, říká Microsoft. Máme se těšit na světové premiéry, nový tituly pro Game Pass. A to je všechno v podstatě. Nic dalšího logicky Microsoft nezmiňuje, neříká, protože i to je samozřejmě součást toho překvapení a celé té atmosféry a toho obřadu, který se kolem těch konferencí vždycky koná. Nicméně vydali k tomu o, grafiku, obrázek, je to znázornění na takové jako planetě uprostřed, jsou různé postavičky z her od Microsoftu. Vypadá to jako takový rutinní obrázek, který prostě někdo z marketingového oddělení Microsoftu vytvořil, ale hráči jsou opravdu všímaví a všimli se, že ta planeta, která uprostřed je, je na tom pozadí, tak ve levým spodním segmentu nebo v té levý čtvrtině spodní. Ano. Ta planeta, která tam je, má úplně stejný relief té krajiny, která je tam zachycena, jako na oficiálním obrázku loga Starfield protože je logo Starfield a za ním je planeta. A úplně přesně to odpovídá. Říkají, a to nebude náhoda. Je to jasný, je tam ten Starfield. Takže ano, můžeme už začít opatrně mluvit o tom, že Bethesda možná něco o Starfieldu řekne, představí, ukáže a bude samozřejmě zajímavý sledovat odpověď na tu otázku, kdy ta hra vyjde, protože to je věc, kvůli který se sekají insidři. Jason Scher říká, ne, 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 ta hra ještě je hodně daleko, vyjde až možná v příštím roce, ale jsou zase editací, jako třeba Sponger, často zmiňovaný teďka poslední dobou z Rezet Éry, který říká, ne ne ne, vyjde to už letos. Tak uvidíme, budeme to samozřejmě sledovat. A pokud byste nechtěli sledovat nás, náš překlad, náš přenos, tak česká pobočka Microsoftu potvrdila ve svém mailu, že ta akce nebude živě vlastně, i když to tam to nebylo součástí toho toho sdělení, ale ta akce bude mít český titulky. Hmm. Takže je celkem jasný, že je to nějaká přetočená záležitost, kterou někdo otitulkoval a pak oni to v 19 hodin 13. večer napustí. Takže uh, můžete to sledovat s titulkama. Ale když to budete sledovat u nás... Budeme, budeme radši. <laughs> I já budu mluvit o nějaký akci, ale zatímco zde někdo vás lákal na akci, která bude, tak já vás musím zklamat a povědět vám něco o akci, která nebude. Klasický Bliskon se letos neuskuteční. Společnost Blizzard oznámila, že bohužel ani v letošním roce Bliskon neproběhne v té tradiční podobě, ale je tu drobná náplast. Pořadatelé plánují hybridní akci na začátek příštího roku. Už loňský ročník tohoto festivalu byl kvůli koronaviru zrušen a organizátoři říkají, že už teďka jim je jasný, že letošní listopad, takový ten tradiční termín, bliskonu za normálních časů nemůžou stihnout, nemůžou to tam zacílit kvůli náročnosti veškerých těch příprav, protože to není jenom o tom, že v listopadu nikam narazí, dorazí a hurá, prostě je akce, ale je potřeba to dlouho dopředu chystat. Náplastí, ale jak jsem říkal, by nám měla být nějaká globální online show, v kombinaci s menšíma osobníma setkáníma. Co to přesně bude znamenat v praxi, to momentálně Blizzard neprozrazuje, musíme Jasně. si na ty podrobnosti počkat. Blizzard zmiňuje, že situace okolo pandemie se zlepšuje, a to pochopitelně i ve Spojených státech, ale jedním dechem dodávají jeho zástupci, že zorganizovat a zajistit takovouhle akci pro tisíce lidí stále není nic samozřejmého z hlediska té bezpečnosti, ale hlavně to stojí spoustu času, který už pořadatelem jednoduše došel. Oni prostě nemají čas na to, kdyby se teďka rozhodli, OK, listopad je bezpečný, pojďme to tam dát tak oni to prostě nestihnou, i když se to zdá být relativně daleko, uspořádat celou tu akci. Mm. Blizzard říká, že dobře ví, že spousta hráčů je nedočkavá, vypravil by se klidně přes celou zemi, nebo dokonce přes oceán, přes celou země kouli ve snaze sejíce se s dalšíma podobně naladěnými fanouškama, ale bezpečnost je pro Blizzard pochopitelně na prvním místě a zdůrazňují, že ty měsíce jim prostě nestačí, protože dejí o to, že do té akce musí zapojit další partnery z řad vystupujících hostů, e-sportovců a podobně. Prostě je to mnohem větší podnik, než mm. si to možná, co by mm, nebo návštěvníci můžeme představovat. Kvůli té nejistotě posledních měsíců se do těch příprav prostě zát, nepustil dřív, to oni otevřeně říkají a teďka už by bylo pozdě, nestihlo by se to zorganizovat. Já jenom doplním, že poté, co se tedy plánu na fyzickou akci, alespoň částečně tedy vzdal i německý Gamescom, tak se zdá v tuhle chvíli, že první globální herní akcí s omezenou byť, ale pořád účastí přímo na místě, bude letošní Tokyo Game Show, který připadá na 30. září až 3. října a a můžeme k tomu jenom poznamenat, že naštěstí tenhle ten veletrh se rok od roku víc a víc orientuje i na nás, na západní publikum, že spousta těch streamů chodí s anglickýma mm -hmm. titulkama, což je samozřejmě super. No a úplně na závěr jenom doplním, že na místo klasického bliskonu jsme se už letos dočkali takzvaného lineu, ten proběh od 19. do 20. února, oznámený byl loni na podzim, i tý, při této příležitosti jsme se dočkali řady novinek, takže to vlastně jako nebyl to klasický bliskon, ale prostě byl nám docela jako slušnou náhradou. Virtuálně tady vystoupila třeba slavná skupina Metallica. No a na úplný závěr můžu jenom dodat, že tedy listopad je ten klasický termín, kam by se měl bliskon v budoucnu zase vrátit. Doma je v Anaheim Convention Center v Kalifornii a ty poslední tradiční račníky navštěvovalo okolo 40 tisíc lidí. Fakt velká akce. Je to tak. No, protože se pořád spekuluje o něčem, tak se nám vrací spekulace o vylepšené verzi Nintendo Switch, o Switchi Pro, neoficiálně takhle pojmenovaným. Už jsme o tom slyšeli úplně všechno, když to hmm. řeknu zjednodušeně, od specifikací, OLED displejů od Samsungu, rozlišení 700p, možnosti výstupu až ve 4K, lepší čip, baterka, výdrž, všechno jsme slyšeli. A teď přichází další spekulace a ta je zajímavá, protože Bloomberg tvrdí, že Switch Pro bude představený už za několik dní, ještě předtím, než začne E3 a ta začíná 12. června. Mluví taky o tom, že ta konzole je připravená na to, aby se mohla hráčům konečně nabízet v obchodech na přelomu září a října letošního roku. Což by bylo taky zajímavý a překvapivý. Výroba má začít v červenci, a už poté, co několik měsíců budou vyrábět, tak může přijít do obchodu. Má to být náhrada za stávající Nintendo Switch. Postupná náhrada samozřejmě, až se vyprodají všechny zbytky Nintendo Switch, byť možná jich není tolik, tak by pak na trhu měl zůstat Switch Pro, neoficiální název, a Switch Lite ten, který přišel jako odlehčená revize Nintendo Switch bez možnosti sejmout ty Joy-Cony. Uh, co vás možná nepotěší, cena podle Bloombergu má být vyšší než startovní cena Switche. Ta byla 299 dolarů a odpovídající různý přepočty do různých zemí. U nás to bylo kolem asi 8 tisíc, tuším, že to bylo. Už si to nepamatuju. Nejsem si tím úplně jistý, ale myslím, že to takhle bylo možná trochu víc. Tak uh, ta cena prostě bude vyšší, takže na to se musíme připravit. Uh, to komerční označení nebo ten jako prodejní název nebo název té konzole, to prej zná jenom hrst vyvolených z centrály v Kyoto. Zatím ještě to vůbec nešlo do světa, tvrdí Bloomberg. No a na E3 pak se máme dozvědět víc o tom samotném hardwareu, o těch vylepšeních, se kterými ta konzole přijde, a samozřejmě i o prvních hrách. V tomhle případě se často mluví o tom, že by tedy součástí toho všeho mohlo být oznámení Zelda Breath of the Wild 2, oznámení ve smyslu toho, že jako ukážou, jak to poběží na ty nové konzoli a tak dále. Metroid Prime 4 se taky zmiňuje v těch spekulacích hmm. a různé takové divoké věci, samozřejmě hry z HMS Nintendo. Počítá se taky s tím, že by mohlo nastat něco podobného jako v situaci mezi PlayStation 4 a 5 a Xboxem One a Xboxem Series, že by mohla přijít jako vlna vylepšených pomocí nějakého upgradeu her, jo, který už jsme mohli hrát na Switchi a třeba relativně nedávno a tady by se mohli dočkat nějaký speciální péče. Ale to jsou zase všechno nějaké úvahy a spekulace. Když jsem to psal, ten článek, a používal jsem tedy jako zdroj ten Bloomberg a jejich odkaz na zdroj blízké Nintendo, tak ještě nebyla známa další nějaká zprávička, která se tohle týká a tu posléze přinesl britský Eurogamer. Reagoval na ten článek Bloombergu, použil ho jako zdroj, ale tak jako šalmonsky napsali a je to pravda, protože naše zdroje říkají úplně to stejný. Takže je jako zajímavý tohle to číst, oni tam samozřejmě ještě dál vysvětlují a přidávají určitý kontext. Říkají, že je to oznámení před tou E3, dává smysl proto, má to být udělaný tak, aby vývojáři her pro Nintendo Switch třetích stran, third party vývojáři, aby měli volný ruce a mohli na E3 o těch titulech mluvit a říkat, že budou vylepšený na Switchi nebo že míří na ten nový Switch a podobně. A že pak Nintendo si to samo, tu konzoli, až se tak jako vžije ten oficiální název, který se máme dozvědět za pár dní, tak pak na své vlastní prezentaci si to jako ještě pořádně odhalej, jak jsem říkal s těma má o hardwareu a vylepšení. A Eurogamer se tam tak jako sám tak jako vtipně pozastavuje, jakože to řekne Nintendo na své E3 konferenci, oh, ta vlastně tak ještě nebyla oznámená, no tak ta bude na konci E3 po všech těch velkých a přijde taky, ale to ještě není oznámený, ale bude to oznámený. No tak... Tolik tomu, já se na to těším, je to vedle Battlefieldu a dalších věcí taková ta jako long story long story spekulace, kterou už bych docela rád taky si očkrtnul, tak uvidíme. V další novince se podíváme na úplně nový titul, Daymare 1994, senkásla. Možná vám ten název je drobátko povědomý, možná jakousi modifikací názvu, který už jste slyšeli, ano, máte pravdu, je to prequel hororu Daymare 1998, pokud máte rádi survival horory, tak si na tenhle ten titul od italského studia Invi Raider pravděpodobně vzpomenete, vyšlo v roce 2019 a šlo o poctu série Resident Evil, která se konec konců zrodila z neoficiálního pokusu o remake druhého dílu právě od fanoušků. No a ten, ten prequel s podtitulem Sandcastle nás, jak už ten termín naznačuje, prostě vezme ještě hlouběji do minulosti. Tadle nová hra míří na PC a na konzole a vyjde už v příštím roce. Opět se jedná o survival horror, který budeme sledovat z perspektivy třetí osoby. Máme novou hlavní hrdinkou, to je zvláštní agenta, agentka, ne agenta, agentka. Dále Natalia je to bývalá vládní špionka, říkají výváři, která v tuhle chvíli pracuje pro jednotku Hades a společně s ní my hráči vstoupíme do utajovaného experimentálního výzkumného centra, který ukrývá tajemství, za který by se nemusela stydět ani korporace Umbrella. A to sice neříkají samotný vývojáři, to jsem si doplnil já, ale protože to přesně takhle naznačují a je zjevný, jako no, kde se inspirovali, oni se tím ostatně nijak netají. Tady v tomto tom výzkumném centru staneme proti děsivým monstrum, budeme mít k dispozici podle autorů řadu inovativních zbraní, kometu prostě fakt jako takových jako kreativních zbraní. Autoři nás lákají na pestrý mix akce, hádanek, průzkumu, taková ta klasika, slibují taky mrazivej soundtrack. No a narazíme tu dokonce na některých z oblíbených postav té předchozí hry, tedy která je chronologicky zasezená až do roku 1998. Dozvíme se tady víc o těch postavách, ale obecně o těch předchozích událostech, které vedly k tomu, co jsme dělali v té první hře. Autoři slibují rovněž inovace na poli ovládání, inventáře, zprávy zbraní nebo vybavení. Prostředí okolo nás máme zkoumat díky novému speciálnímu skenru, který odhalí hádanky, tajné dokumenty, ale třeba i skrytý předměty a agresivní protivníky, který se nám postaví, budeme moci zbavovat jednotlivých končetin, možná podobně třeba jako v sérii Dead Space. Ty protivníci mají být navíc silnější, nebezpečnější, zrádnější, můžou třeba vstát z mrtvých, i když už jednou zabiješ a když ne, stanou z mrtvých, mají být ještě silnější. Hru pohání technologie Unreal Engine 4, Jasně, nevětka. ta ne, dosluhující, ne ta nová, znovu sází na nostalgii a devadesátkovou estetiku, i k tomu se autoři otevřeně hlásí a odkazují se nejen k devadesátkovým videohrám a survival horrorům, ale i třeba filmům a minimálně po technické stránce se zdá, že autoři učinili opět nějaký zajímavý pokrok. Původní hra sbírala na týmu docela slušné známky, prodávala se taky za nižší cenu, to je důležitý zdůraznit, nešlo o velký třiáčkový projekt. Hodnocení na metakritiku byly o něco mínly chotivý, ale pořád se v závislosti na platformě pohyboval ten průměr od 53 do 68% v tom průměru. Jako skutečně byl tam velký uh, rozkmit nebo rozptyl jo. na základě těch platform, ale to se prostě někdy tak stane. Nebyla to si myslím jako úplně špatná hra vzhledem k tomu, že se jednalo o debit a notabene snahu resuscitovat uh -huh. prostě původní fanouškovský remake Resident Evil 2. Moje poslední novinka, ta se týká her, které budou v červnu v přeplatitelských službách uh, Xbox Live Gold a taky PlayStation Plus. Uh, Taková to tradiční novinka, která vždycky na konci měsíce přichází. Uh, budu vyjmenovat tituly, uh, Xbox Live Gold, tím začneme. První hrou bude The King's Bird, královský ptáček, od 1. do 36. Od 16.6. do 15.7. Taková ta překrývací hra, teď ještě stále až do 15. června tam bude Dungeons 3 z května, tak ale tou novinkou bude Shadows Awakening. No a pak dvojice titulů z Xboxu 360, je to Neo Geo Battle Coliseum od 1. do 15. a Injustice bojovka Gods Among Us od 16. do 36. Nabídka, na kterou teda fanoušci jako nereagují úplně dobře, protože tady přichází nabídka od PlayStationu a ta je poměrně velkorysejší, protože ano, ty spekulace byly pravdivé. Star Wars Squadrons od EA Motive, hra, která rozhodně není špatná, byť třeba může trpět na méně obsahu, ale pořád záležitost dost dobrá. Špionská záležitost a hra Operation Tango, to je ta dvojka, na ta trojka, to je ten Virtua Fighter 5. Ultimate Showdown, tedy uh, vylepšená verze nebo remake té uh, Virtua Fighter 5. Uh, s lepší grafikou, s lepšíma věcma, které už jsme tady samozřejmě popisovali a, a, a říkali. Takže uh, hezká nabídka. Mm -hmm. kdybych, uh, v, obou, v obou těch, uh, v obou těch uh, stájích na PlayStationu asi trochu lepší. A je to teď poslední dobou takhle takový jako nevyvážený trochu. Tak, no, možná Microsoft hodně na, Game Pass, na ten Game Pass a Sony tam, sezonu, tam, sezonu, tam se založí zase kontrolovat tímhle. Konec Virtua Fighter není jedinou hrou, která v PS Plus debituje. A ano, tedy. Takže uh, to má je vlastně... navíc k dispozici i v PS Now, ale i ten Operation Tango což má být nějaká ano, špionská záležitost novinka. tak, byť se jedná o multiplatformní titul, tak debituje v týdle přesně tý už v PS5 verzi, nikoli PS4, na tu vychází tak je to taky úplná novinka, takže je. jako ta nabídka je fakt velmi slušná. No a když se podíváme i na stáří Star Wars Quadrons pořád Jasně. prostě poměrně čerstvý titul. Dobrá, tak jdeme na poslední novinku a v ní se ještě jednou. Ani nebudu říkat snad naposledy, ale ještě jednou zastavíme u Battlefieldu, nového Battlefieldu, na který se samozřejmě chystáme. A výváři z Dice a EA se chystají na to oficiální představení. A především se všichni chystáme na to oznamovací video. Ten uh, dosavadní trailer, ale zdá se, už unikl skutečně v kompletní verzi, i když ve hru za strašní kvalitě. Ale to není jediný důvod, proč se o něm budeme bavit. Mně je úplně jasný, co si o tom jako naši diváci musí říkat. I fanoušci Battlefieldu, i odpůrci Battlefieldu. field of po poslední týden, dva, tři, v podstatě neminul den, aby se ven nedostal další kousek toho traileru, nějaký střípek, mluvil se tady o audiu, byť se pak ukázalo, že to není pravda, pak jednotlivý jako záběry, screen capy, nějaký krátký klipy, animace, postupně se to skládalo dohromady, až jsme dostali v podstatě jako výsledek, který je teda k dispozici jako všem všílený, jako všíleným rozlišením, všílený kvalitě, všílený podobě. no to protože některé ty framey pořád chybí a zároveň to zakrytý, že jo, prostě tím, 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 tém, tím, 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 tím černou, prostě, která pravděpodobně maskuje nějaký vodozna, který by jinak odhalil zdroj toho úniku. Neříkám, že je konec. Je snad jenom na chvíli konec, protože ano, pochopitelně můžou následovat další líky toho stejného trailu, třeba jenom ve vyšší kvalitě. Ale, ale, Pořád jsou všichni zvědaví, co vývojáři nakonec ukážou. já tady musím připomenout, že my jsme už mluvili o tom, ano. že vývojáři můžou ve spolupráci s jejich chystat nějakou úplně novou upoutávku. Mluvili jsme o tom, že by se ta hra měla s největší pravděpodobností představit 8. června a následně, že by se teoreticky, to už není únik, spíš taková jako odhad, dejme tomu poučený, mohla 10. června znovu objevit v nějaký jako širší ukázce na Summer Game Festu. Ale je tu jedna věc, která se od středy změnila. My jsme se tady dělali graci jo, z toho, jo, že se v éteru objevila ta teorie, že ten trailer, který postupně uniká, měl být určený jenom pro interní účely, pro investory, prostě k prezentaci za zavřenýma dveřma a že ho hráči, diváci neměli spatřit. Jinými slovy, že to ne, že i chystají nějaký alternativní trailer, ale že tohle vlastně nikdy nebylo zamýšlený jako ten oznamovací trailer. A tehdy do toho vstoupil Tom Henderson, který očividně, ať se vám jako insidři a líkři tohle toho druhu líbí, nelíbí, věříte jim nebo nevěříte, má dobrý jako informace. A řekne, ne, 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 tak to není, tahle ta teorie není pravdivá. Ale možná ještě lepší reputaci, i když ne vždycky vyběhnou jako na stage, mají redaktoři britského Eurogameru. Konec dneska se je citoval. A ti včera vsali ne, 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 i když se na začátku říkalo, že to má být pro interní účely, pak se to popíralo, tak my říkáme, že ten trailer, který uniká, je určený jenom pro interní účely investory a další zasvěcený lidi. A my uvidíme jiný, ale ne proto, že by ho jej změnili, přestříhali, dají, schysali jiný, ale od počátku to tak bylo zamýšlené tak já už nevím, mám z toho hlavu jako bátrací balon, vy určitě taky už mě to i nebaví, to prostě popisá, bylo to takhle, v úterý jsme řekli tohle, ve jsme řekli tohle, v pondělí tohle, tohle neplatí, tam to je jinak, prostě už toho mám plný zuby, už chci, aby to znám, už aby jsme se dověděli, který ten trailer je jaký, aby pak někdo jenom přišel a řekl, no tak je to takhle, jo a mimochodem, to, co jste řešili poslední tři týdny, bylo takhle. A já vím, že bychom to, jako to třeba řešit neřeknou. jako nemuseli a, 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 a pak by se to zdálo být takový jako snadný, prostě tak to ignorujte. Ale ono to nejde ignorovat, protože to jako je důležitý a hráče to zajímá a čtenáře to zajímá a diváky to zajímá, tak jenom jako čekám, co z toho vyleze a už se těším, jak si už tady naznačila v jedný z těch novinek, že už to jako vlastně začne padat, že už se třeba jako dovíme ten Battlefield, uvidíme ho, Switch Pro a takový a že vlastně jako aspoň část těch spekulací budeme koneč, konečně moc hodit za sebe a budeme se moc bavit o těch věcech konkrétně. Ještě nás čeká jeden novinkový souhrn v květnu, protože to myslím pondělí připadá na 31., takže uh, ještě není úplně červen. Je to tak? Je to tak. Je to tak? Ale pak už to začne. Ono už to vlastně začalo. Ono už to začalo. No tohle už je ta představa. <laughs> Rozumí úplně. Za všech stran. Tak snad jste potěšený, že jsme vám takhle tady přechroustali a po víkendu zase na značkách. Mějte se hezky. Ahoj.